Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Vítám všechny filmové fanoušky u dalšího dílu našeho pořadu Filmarena. Já jsem Chrabrý Venca a v dnešním díle si představíme Blu-ray edice filmu Deadpool, které u nás vydává Bonton Film. Jak můžete vidět, mám tady dvě edice. Je to samozřejmě MRA, ne tentokrát klasický, protože jedná o speciální červenou krabičku. A podařilo se nám také přinést na náš trh tady tenhle ten pěkný steelbook, takže určitě je na co se těšit. Ten jsme nyní uvolnili do prodeje samostatně, ale samozřejmě ho plánujeme zařadit do sběratelské číslované edice, ale o tom vás budeme informovat později. Každopádně i toto balení si dnes představíme. Nejdříve tedy začneme tímhletím MRAem, je to Scanavo case, takže velikostně to připomíná steelbook, nebo velikostně to odpovídá steelbooku, protože to je od stejného výrobce, takže určitě velmi atraktivní balení. To má červené pozadí a viděli jsme to už u Bonton filmu třeba Moc špionů, anebo u některých jiných vybraných titulů, takže určitě velmi příjemná změna, zvlášť se hodí tady k tomuhletomu hrdinovi, takže tady ho máme v masce, nechybí samozřejmě ani název filmu, podíváme se na hřbet, tady se nám zase tento hrdina hezky lehl a nechybí také název. A vzadu máme klasickou synopsi, nechybí zmínka také samozřejmě o bonusových materiálech a budeme se podívat dovnitř. Tento titul byl zařazen do Vencovy fanouškovské edice, takže pokud jste si objednali Deadpoola s předstihem tady v téhleté edici, tak jste k němu dostali tři karty, to je určitě potěšující zpráva. Karty jsou zajímavé a samozřejmě se snažíme také odměnit zákazníky, kteří si tituly objednávají s předstihem a věřím, že zvlášť tady tohoto filmu to opravdu oceníte. Takže tady máme Deadpoola, samozřejmě jeho nepřátele, které během filmu neskutečně trolí a pak ho tady máme v civilu se svou milovanou osobou. Kartičky byly teda v pytlíčku ochranném, dají se zasunout za ty pacičky, takže ten pytlík slouží jako ochrana před nějakým poškrábáním nebo poškozením a vidíte, že tady máme vnitřní artwork, je tady bílé pozadí a náš hrdina se skříženýma rukama a jako potisk Blu-ray disku byl použit vlastně znak Deadpoola, takže myslím si, že tady tohleto balení je opravdu pěkné, originální a ty karty ho vyšperkovaly, není mu co vytknout, tady už se nic neukrývá, žádný obrázek, takže myslím si, že koncepčně opravdu moc dobře zvládnuté, kdo si tady tohleto objednal, tak si myslím, že určitě litovat nebude. Dostáváme se ke steelbooku, ten už jsme si v jednom krátkém videu ukazovali, dříve, když se nám dostal testovací vzorek do rukou, takže si ho jenom připomeneme. Jak můžete vidět, tak je tady debosovaná část, tato část kolem půlky loga Deadpoola jde dolů, díky tomu název filmu vystupuje, mělo by to jít dobře vidět, teďka to můžete vidět, je to lesklá povrchová úprava, budou se na tom trochu víc chytat otisky prstů, takže potřeba se k tomu patřičně chovat. Na druhou stranu, kdyby tady nebyla lesklá povrchová úprava, tak by ten steelbook tak nevynikl, takže myslím si, že ten steelbook je opravdu tak boží, že mu to odpustíte. Tady pak máte ještě debosovanou část, tak to je vnitřek tady toho oka. Podíváme se na hranu, tady samozřejmě nechybí originální název filmu, respektive to se vůbec nepřekládalo a pozadí je tady červené a na zadní straně nám pokračuje ta grafika toho loga ze přední strany a opět tady je ta debosovaná část. Díky tomu, když to rozevřeme, tak tady vidíte celé to logo, vynikne díky tomuhletomu debosu plus oči a právě logo Deadpoola je červené uprostřed, takže proto tady byl ten červený hřbet a myslím si, že koncepčně je to opravdu moc dobře zvládnuté a určitě jeden z nejoriginálnějších steelbooků, co se týká toho svého pojetí a ražeb, takže určitě o ně bude opravdu velký zájem i ty ohlasy, které jste psali už na internetu pod různými články, když jsme tady na ten steelbook fotili, tak bude opravdu velké. Pokud jste si tady na ten steelbook předobjednali zavčas, tak jsme vám samozřejmě k němu přihodili také tady tyhle tři sběratelské karty. Těch máme poměrně dost, ale zájem o tenhle steelbook je opravdu velký, ty karty jsou stejné, jako jsem je již ukazoval. Takže se snažíme zajistit další uvolněné kusy, to si myslím, že se nám povede, ale ty už pak budou bez těch karet, takže určitě pokud
máte tady na ten Steelbook zájem, tak neváhejte, protože už vám pak nemůžeme zaručit, že ty karty budou dostupné a opravdu to mizí hodně rychle. Potisk disku, tak disk je úplně stejný a tady máme pak jiný artwork a tady už máme Deadpoola v jeho oblíbené poloze, jak se ukazuje před krbem a samozřejmě na medvědovi leží. Tak a nám už teďka nic nebrání v tom, abychom si šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disku a co všechno na něm najdeme. Dostali jsme se k menu Blu-ray disku, jak můžete vidět, tak Studio 20th Century Fox i tentokrát odvedlo opravdu vynikající práci, protože tady máme sestřih z filmu, takže vidíte, co nás čeká, představeny samozřejmě hlavní postavy a také několik vtipných scén a nechybí také akce. A na pozadí hraje soundtrack tady z tohoto filmu, samozřejmě ta nejprofláklejší skladba, která byla i v trailerech a poslední dobou, když ji uslyšíte, tak se vám jako první vybaví tady tenhle ten film. Pojďme se tady podívat na jednotlivé položky, ty jsou dole, jsou udělány zeleně, máme tady samozřejmě přehrát film, ten je v originálním poměru 2:40:1, má délku 108 minut, obrazové kvalitě nemám co vytknout, jedná se opravdu o hodně kvalitní přepis, který nabízí velké množství detailů a má samozřejmě i jedinečný vizuální styl. Pojďme se podívat na nastavení zvuku, co si pro nás Foxové připravili. Je tady originální zvuková stopa 7.1 DTS HD Master Audio. Samozřejmě tady také několik dalších zvukových stop a nechybí ani český dubbing, který je v Dolby Digital 5.1. Minutovou ukázku dubbingu zatím na našem webu film-arena.cz nenajdete, protože to zatím není technicky možné, ale je hnedka, jakmile to bude možné, tak samozřejmě tady tyhle ty kompletní specifikace do naší databáze vložíme, takže se pak můžete podívat, co všechno Deadpool obsahuje na Blu-ray disku, jinak vás odkážu zatím na naší rubriku Známe specifikace českého Blu-ray disku, kde máte většinu bonusů a tak dále vypsáno. Viděli jste, že tady jsou i slovenské titulky, takže naši sousedé si budou moci vychutnat tento film i se svojí titulkovou podporou. Podíváme se na výběr kapitol, film má 108 minut, kapitol je tady 28, je tady časová osa, takže vždycky přesně víte, kde jste, takhle to mám rád, Foxové opravdu mají pro mě nejzajímavější menu, protože to neflákají, nepoužívají tam pouze obrázky, ale opravdu si s tím dají práci, jde to znát a já osobně to oceňuji a to je důvod, proč kupujeme Blu-ray disky, protože chceme plný servis. Dostáváme se k tomu nejzajímavějšímu, to jsou bonusové materiály, těch je opravdu dostatečné množství. Máme tady hodně bonusů, jsou samozřejmě Full HDčku a drtivá většina z nich obsahuje české titulky, jsou to i trailery a tak dále, ale k tomu se dostaneme. Je tady tradičně smazané scény, můžete si je pustit s audio komentářem, ten je bohužel bez českých titulků, scény tady docela dost, takže si můžete opět udělat obrázek o tom, jestli je dobře nebo špatně, že se do výsledného filmu nevešly. Jak můžete vidět, tak i ta grafika v pozadí Deadpool, je to ve stylu jeho loga, čáry, že ho symbolizují třeba oči a tak dále, takže tady s tímhle tím si opravdu pohráli. Pak tady máme gag reel, samozřejmě během tady tohoto filmu si tvůrci užili obrovské množství srandy, zkazili nějaké scény, nebo tam jsou i různé variace, které zkoušeli během natáčení, takže určitě zábavné video. Pak to, co je nejzajímavější na tomhletom Blu-ray disku, je to opravdu obrovská přidaná hodnota, tak je tady tahleta část z komiksu Na plátno. Takže je to klasický film o filmu rozdělený do několika částí, třeba hnedka v tom prvním se dovíte více o historii Deadpoola, jaká byla složitá cesta, aby se dostal na plátno, kdo vytvořil tady tu postavu a tak dále, takže určitě je zajímavé, protože tady tenhle ten hrdina do tohoto filmu nebyl zas až tak známý, samozřejmě frčí X-meni, jako je Wolverine a tak dále, takže na Deadpoola se trošičku zapomínalo, i když jsme ho už mohli vidět v jednom filmu a opravdu tvůrci měli velký problém dostat tady tuhletu postavu do samostatné solovky na stříbrné plátno, takže je tady i zmínka o tom. Pak tady máte samozřejmě představení jednotlivých postav tady z tohoto filmu, zase hlouběji poznáte charakter Deadpoola, jak byl prezentován v komiksech, anebo v zmiňovaném filmu, což byl Wolverine, ta první solovka Origins. Pak tady máte styl Deadpoola, jak vznikaly kostýmy, masky, samozřejmě Ryan Reynolds nosil také masku, kde vypadal zohaveně.
Takže jak všechno tady tohleto vznikalo, máme tady i část věnovanou akčním scénám, jak se natáčely, tady režisér si z toho dělá srandu, určitě pokud sledujete stránky našeho magazínu, docela často to zmiňuji, rozpočet byl opravdu malý, 50 milionů dolarů, původně byl vyšší, ale Ryan Reynolds a Tim Miller trvali na R-ku a právě tím si z toho dělá srandu, jak je ta úvodní scéna, kde mají 12 nábojů, tak původně to byla scéna s 16 náboji, ale rozpočet byl samozřejmě nižší a nakonec si mysleli, že skončí jenom s jedním nábojem, takže i takhle humorně k tomu tvůrci přistupovali. A pak tady máte, jak vznikal zase humor pro tady tenhle ten film a ten poslední dokument, ten je tuším 23 minutový, dohromady je to zhruba nějaká hodinka tady jenom v téhle té části, tak tam je to takový komplexní film o filmu, jak se natáčely nějaké scény, vznikaly nějaké masky, previzualizace a tak dále. Takže opravdu to je velmi hodnotné do natáčení zákulisí tady tohoto filmu, tvůrci říkají všechno tak, jak bylo. Na férovku, na nic si nehrají, takže jde opravdu vidět, že ten film dělali srdcem a přesně tak natáčeli i tady tyhle ty bonusové materiály, takže určitě dobře, že ačkoliv byl nižší rozpočet, tak nic neošidili a i na domácích nosičích nabízejí velké množství bonusových materiálů. Tady pak máte audiokomentáře, ty jsou opět bez českých titulků, takže máte tady tvůrčí tým, jak se vyjadřuje k filmům, pokud budete mít čas, můžete si poslechnout, je tady galerie, samozřejmě nechybí koncept arty, kostýmy, storyboardy, previzualizace a kaskadérské kousky, takže než se tady v tomhle tom prohrabete, tak vám to zabere dostatečné množství času a samozřejmě nechybí také trailery, nebo respektive probíhala kolem Deadpoola opravdu velmi povedená, mimořádně povedená reklamní kampaň marketingová, takže máte tady drtivou většinu těch videí a to je to, o čem jsem mluvil, jsou právě otitulkované, takže určitě super, pokud se to dříve viděli jenom na YouTube, nerozuměli jste tomu, tak tady máte u drtivé většiny těchto bonusů české titulky, takže Deadpool opravdu laškoval i v té kampani a je dobře, že se to všechno dostalo, nebo mělo by to být téměř všechno, tuším, dostalo i na tady tenhle ten Blu-ray disk a tady pak máte samozřejmě ještě obrázky, kterými se propagoval Deadpool. Pak tady máme sneak peek, klasika a tím se dostáváme nakonec. Myslím si, že Deadpool na Blu-ray disku dopadl opravdu fantasticky, povedený obraz, povedený zvuk, obrovská dávka bonusových materiálů, které jsou opravdu hodně zajímavé, takže určitě doporučuji, pokud se zajímáte o film a máme tady i povedené menu, Foxové to opravdu neflákají, takže můžu jim opravdu za tady tenhle ten Blu-ray disk pogratulovat, zvlášť když byla opravdu velmi strastiplná cesta za tady tenhle ten film na plátna kin, tak Deadpool, tvůrci si užívají tady tenhle ten obrovský úspěch, celosvětové ty tržby dosáhly tuším 777 milionů dolarů, což je obrovská částka vzhledem k 50 milionovému rozpočtu a když to vezmete, že třeba Avengers stojí 200 milionů dolarů a vydělají přes 2 miliardy, nebo utrživky nech přes 2 miliardy, tak Deadpool stál 50 770, takže opravdu ten výnos je tady podstatně větší a samozřejmě už se připravuje dvojka. Myslím si, že na náš trh dorazily atraktivní balení, Emery v červené krabičce, pokud jste předobjednávali, samozřejmě dostali jste 3 sběratelské karty, to samé u Steelbooků v té první uvolněné várce do volného prodeje byly karty, ty určitě pak došli, pokud se nám podařilo sehnat další várku, protože ten zájem opravdu byl obrovský, takže možná už pokud koukáte teďka na tohleto video, tak ty karty jsou k dispozici, protože vždycky chvilku trvá, než se tady tohleto než to video natočím, vytvořím a samozřejmě se stříhám a pak zveřejním, ale v poslední dnech byly opravdu dostatečné množství článků, kde jsem vás o všem informoval, takže určitě Deadpoolovi jsme věnovali hodně času a myslím si, že o něm máte velký přehled, takže určitě už víte o tady těchto edicích, o tady tomhleto filmu opravdu všechno. Já vám tady děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film-arena.cz, aby vám neutekly žádné informace, co se týká vydávání Blu-ray disku na našem trhu a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak si ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz, protože nás podpoříte tady v téhleté práci. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.